Úplně náhodou jsme zřejmě položili vedle sebe manžela nebo milence nebo snoubence a oni se takhle drželi za ruku a říkali, žijeme. Jo. No. V říjnu 1968, 2 měsíce po invazi vojsk Sovětského svazu a jejich spojenců do Československa, mizely tanky z ulic. Stěhovali se do táborů a kasáren. Veřejnost se smiřovala s dočasným pobytem agresorů ve své zemi. Jejich setrvání mělo legitimizovat Národní shromáždění. Jsme byli na zasadnutí Národného zhromaždenia, kde sa mal schvaľovať zákon o pobytu sovietských vojsk na našom území. Tým pádom, že sa delegácia, ktorá bola v Sovietskom zväze, nevrátila, tak nás behom krátkej doby rozpustili a tak sme sa kvôli tomu ponáhľali domov. Sloužil jsem na hlásce protivzdušné obrany státu, kde jsme kromě teda vidového pozorování letadel, které startovaly z Ruzyně, měli na starosti sledování leteckého provozu. No a v ten osudný den probíhal ten den normálně, jako v každém vojenském útvaru. A viděl jsem to lietadlo, bylo přistavené tak blízko jako té haly. Na krídle sa motali 2 mechanici, tak robili tam okolo motora. Dosť dlho sme teda chodili po letisku a strašne čierny dym išiel z toho motora jedného. Veľmi čierny dym a sme sa stále vracali na tú letišnú plochu. Už sme mysleli, že nás ako odstavia a pôjdeme druhým lietadlom. Prišiel za nami teraz nebohý pán Dubček, no ale on do lietadla nenastúpil. Keď sme sa aj stretli v Prahe, nikdy nám nepovedal, prečo do toho lietadla nenastúpil. Vedľa mňa sedel Fedor Horský z Nitry, my sa tak spriatelili, ja som si kúpil všelaké časopisy vytvarné v Prahe, knižky a tak, a on si bol kupovať oblek na promocie. Končil, myslím, Vysokú poľnohospodársku v Nitre. Najednou jsme pozorovali, že startuje z Ruzyně letadlo, které mělo na první pohled problémy. Jo? Začali jsme naberať výšku a letěli jsme nad sovětským táborom vojenským. Tam jsem viděl pohyby, tanky tam byly. Vzpomínám si, že jsem tam těm svým kolegům říkal, kluci, to bude nějaký pruser, protože to letadlo nestoupá. Jo? No a než jsem stačil říct 5, tak to letadlo najednou začalo prudce klesat. Práve vtedy, keď sme leteli nad tým táborom, vyšla plámne z toho motora. No a v ďalke som videl droty vysoké napätia. No a ešte ducha prítomnosť tých pilotov, že to lietadlo nahli. Keď tam narazíme do tých drotov, tak jedna explózia, zhoríme tam všetci. Úplne sme sa stočili, to si ešte pamätám, a už potom sme leteli celkom dolu. To letadlo letělo tam otáč. A tady zavadilo ten jasán pravým křídlem a tam jako spadlo do těch míst. Zapích se, převrátil se, rozlomil. K tomu utíkali a tadyhle z hajku jeli vojáci s Tatrama, protože ty to viděli z té hlásky, tak ty dojížděli a my jsme běželi a tam na průhoně byli sovětskí vojáci, tak ty běželi taky. Ležal som dole tvárou, strašný tlak som mal na chrbáte, plechy a tak som zastonal prostě, že prosím vás, pomôžte mi. Takže jsme se vlastně snažili vytáhat lidi, takhle jsme je ložili do řady. A tady jsme je rovnali pod ty topoly. Ani jsme si nevšímali, jestli jsou jako živí nebo mrtví. No, snažili jsme se solidizích vytáhnout od toho letadla pryč. Pocítil som pohyb na mojom pleci a tento Fedor Horský, čo bol so mňou,
Ma zaregistroval a otočil hlavu, mal puknutú lebku. No a striekol mi krv do tváre. Samozřejmě tam přijížděli záchranné vozy a na tu korbu ve Třesky jsme ty lidi naskládali. Vyšiel som von a som sa postavil. Proste takých 30 metrov, to čo som videl, sa ľudia hýbali, ruky, kufore, papier lietali po tom poli. A okolo 300 metrov proste smetisko jedno. Nebyť tej kamarátky, tej vďačím za svoj život, pretože všetci už boli z toho lietadla vraj povyberaní. No tak tá vraj kričala, že ona tam má ešte kamarátku a ja som bola teda privretá, lebo sme úplne na chvoste sedeli, na poslednom sedadle a mňa ten plech z toho lietadla tam úplne privrel a ma museli autogénom vraj odtiaľ odvárať a vyprosťovať von.